Hezký večer, vážení a milí přátelé, vítejte u Letem světem internetem. Dnes je pátek 8. května 2020 a jak všichni dobře víte, tak dnes, či spíš zítra, to bude 75 let od chvíle, kdy Rudá armáda osvobodila Prahu, tím pádem bylo dokončeno osvobození Československa, i když na některých místech boje ještě probíhaly, tuším, až do 11. května. A den 9.5. jsme vždy slavili jako ukončení druhé světové války v Evropě, což se změnilo v roce 1990. Od té doby oficiálně je jako den ukončení druhé světové války v Evropě brán 8. květen. Každopádně zítra Letem světem nebude, zítra nevysílám, takže se dnes podíváme na některé zajímavé informace, které začaly se objevovat především na serveru Sputnik News. A hned ta první je dosti výbušná svým způsobem, dá se říci. Já vám přeji příjemný poslech a dáme se do toho. Ministerstvo obrany Ruské federace odtajnilo dokumenty o osvobození Prahy. U příležitosti 75. výročí vítězství ve druhé světové válce ruské ministerstvo obrany zveřejnilo tajné dokumenty o osvobození Prahy sovětskými vojáky v květnu 1945. Archivní materiály o pražské útočné operaci byly zveřejněny na webu tohoto rezortu v rubrice Poslední boj před vítězstvím. Ministerstvo obrany RF odtajnilo bojové deníky, rozkazy a hlášení týkající se pražské útočné operace a také návrhy na vyznamenání a dokumenty, které svědčí o poskytování pomoci obyvatelstvu v obnovení mírového života. Vojenský rezort zveřejnil tyto materiály, aby zabránil falzifikaci dějin a pokusům o revizi výsledků Velké vlastenecké a druhé světové války, uvádí se ve zprávě. Pražská útočná operace probíhala ve dnech 6. až 11. května roku 1945 s cílem likvidace německých vojenských seskupení na území Československa. Ze strany Sovětského svazu se jí zúčastnila vojska 1., 2. a 4. ukrajinského frontu. Důvodem k zahájení operace bylo povstání obyvatel Prahy proti německé okupaci. Lidé vyvěšovali mimo jiné české národní vlajky a ničili německé silniční ukazatele a tabule. Na pomoc obyvatelům Prahy dorazili 101. střelecký sbor, 42. a 5. gardová tanková brigáda, 1. československá tanková brigáda a 70. gardová střelecká divize. Velitel 38. armády 1. ukrajinského frontu, generál plukovník Kiril Moskalenko, dal rozkaz k postupu na Prahu 7. května na nařízení maršála Sovětského svazu Ivana Koněva. V rozkazu generála Moskalenka se podotýkalo, že hlavním úkolem mobilní skupiny má být co nejrychlejší příchod do okolí Prahy. Akce skupiny mají být rozhodné a postup odvážný a energický. Eventuální ohniska odporu nepřítele se mají obcházet za využití husté sítě silnic v blízkosti hlavní trasy, uvádělo se v rozkazu. Boje za osvobození Prahy trvaly celý den 9. května. Ministerstvo obrany Ruské federace podotýká, že v důsledku uskutečnění pražské operace se podařilo rozdrtit poslední velké seskupení Wehrmachtu na sovětsko-německé frontě a ukončit osvobození Československa. Za celou dobu operace zajala sovětská vojska 25 000 německých vojáků a důstojníků. Přes 190
19 tisíc účastníků nepřátelských vojenských skupin bylo odzbrojeno, bylo získáno také 265 tanků, 220 obrněných transportérů, 80 letadel, jiná technika a zbraně a také potraviny. Mezi odtajněnými materiály jsou návrhy na vyznamenání, které podávají svědectví o těch, kdo se vyznamenali v průběhu pražské operace. Po ukončení bojových akcí předal Sovětský svaz československému hlavnímu městu potraviny, mimo jiné 50 tun mouky, 100 tun brambor, 10 tun různých krup, čaj, cukr, špek a také osiva a krmiva. Kromě Prahy zabezpečilo sovětské velení potravinami i jiná československá města, Moravskou Ostravu a Brno. Obyvatelé těchto měst, stejně jako Pražané, dostávali potraviny na lístky. No, vážení přátelé, to je skutečně něco, když uvážíme, do jakých ruin, které po sobě zanechali nacisté, se vraceli sovětští lidé, jaký byl v Sovětském svazu jistě hlad a nedostatek všeho, a přesto neváhali a pomohli našim lidem, našim předkům, dokonce i potravinami. K osvobozování Prahy se ještě vyjádřil i pan Koller, ten článek tentokrát je krátký, tak si ho přečteme. A co teď, pohádkáři Hřibe, Koláři, Novotný? 7. května jsem se vyjel dozásobit před svátky a přitom si poslechl komentář v Českém rozhlase na téma osvobození Prahy. Podobnými jsou současná česká média zavalena a slouží především k ohlupování mladé generace. Mají ustále hloupější mládeže vyvolávat pohrdání a nenávist vůči Rusku a ochotu dobrovolně se podřizovat německému koloniálnímu panství, případně neméně dobrovolně se nechat zabít v preventivní válce proti Rusku. Kromě vydatné samochvály České republiky, v závorce Český rozhlas, ne České republiky, ČR asi myslí Českého rozhlasu, protože v závorce pan Koller píše: Český rozhlas placený z našich peněz, stejně jako ČT, který se začíná podobat České televizi, jsem si poslechl donekonečna omílanou novou historii osvobození Prahy. Rudá armáda prý dorazila až 6 hodin po odchodu Němců, takže pouze obsadila již osvobozenou Prahu. Dokonce byla citována nějaká paní, údajně pamětnice, která do Českého rozhlasu napsala, že první do Prahy dorazil motocykl se dvěma rudoarmějci. Údajně se jí ptali, kde frici. A ona napsala do Českého rozhlasu, že tito frici, tedy Němci, byli již pryč 6 hodin. Mohla uvést, zda to měřila se stopkami v centru či na kraji města. Pokud se rudoarmějci ptali alespoň přibližně dospělé ženy, nikoli děcka, mělo by být údajné svědkyni kolem 90 let. Nicméně je důležité, že uvedla přesně to, co vytváří jako novou českou historii euromarxistická propaganda v zájmu nadnárodních zájmových skupin, reprezentovaných Sorošem, Albrightovou, Merklovou a u nás Žáčkem, Hřibem, Kolářem a především Veleduchem Novotným z Hřeporyjí. Ten na druhý pokus, první neúspěšný, byl střední ekonomická, prolezl s vydatným tatíkovým sponzoringem církevní střední školu ve 26 letech. I ten nápis oslavující SS Vlasovce na pomníku v Řeporyjích napsal Žáček, bývalý ředitel Ústru, poradce Porošenka na Ukrajině, aktuálně TOP 09, který to samozřejmě zapírá. Patrně nechtěl připustit, aby se jeho pomocný dělník Novotný příliš duševně namáhal. Pánové inženýr Topolánek, vysokoškolský pedagog Fiala a předlistopadový doktor přírodních věd Vondra a další mají opravdu důstojného partnera.
podtitulek T-34 proti hecrům na Klárově. Pro všechny výše uvedené v uvozovkách historiky a pohádkáře, jim posluhující nádeníky a především jejich posluchače a čtenáře si dovoluji připomenout nespochybnitelnou historickou skutečnost. 9. května ráno přijížděly k Hradčanům 3 sovětské tanky T-34 s taktickými čísly 23, 24 a 25. Jako průvodce a tlumočník s nimi jel uprchlý vězeň František Souček, který si 2 roky užíval německých kriminálů. Na Hradčanech je varoval kapitán Kaše, jenž se zúčastnil povstání s tím, že na Klárově jsou Němci. Nicméně tanky pokračovaly v jízdě do centra města, přičemž po cestě měli zajistit Mánesův most. Podle dosažitelných informací jeli v pořadí 24, 23, 25. Tanku číslo 24 velel gardový poručík Ivan Grigorievič Gončarenko. Tento tank vjel do Léčky, kterou připravila na Klárově 4 německá samohybná děla. Lomeno stíhače tanků JPZ-38 v závorce T Hetzer. Tato vozidla s vysokou bojovou hodnotou využívala podvozek předválečného československého tanku LT VZ-38 a byla v době okupace masově vyráběna v podnicích ČKD Praha a Škoda Plzeň. První ranou Hetzeru byl zabit poručík Gončarenko a raněn František Souček. Osádka tanku pokračovala v boji, přičemž při dalším zásahu byl zraněn řidič staršina Ilja Šklovský, který přišel o oko, a dále lehce přední střelec a radista Alexandr Filipov. Střelec seržant Pavel Batyrov a nabíječ Nikolaj Kovryšin zničili v souboji jeden Hetzer. Další zlikvidovala palba tanků 23 velitel poručík Burakov a 25 velitel poručík Kotov. V boji byli dále zabiti vezení samopalníci, pravděpodobně průzkumníci Mjagov, Davidov a Vostrikov. Zbývající 2 stíhače tanků Hetzer ujeli, pravděpodobně směrem na Smíchov. Tanky číslo 23 a 25 pokračovaly v cestě do centra Prahy, kde číslo 23 dorazil jako první na Staroměstské náměstí. A my od našich politiků a mediálních pracovníků, posluhujících cizákům při štvavé protiruské propagandě, dostáváme dlouhodobě politická školení na téma, jak Rudá armáda neosvobozovala Prahu, její vojáci v Praze nebojovali, pouze se opíjeli, případně kradli. Podle nové historie Hřibů, Kolářů a Novotných osvobodili Prahu hrdinové z SS ROA generála Vlasova, abychom mohli nevděčně a sprostě a lživě urážet a ponižovat osvoboditele na cizáckou objednávku. A ejhle, 9. ráno, kdy byli údajně Němci dávno pryč a Praha osvobozená, bojuje téměř v centru jednotka německých obrněných vozidel s tanky Rudé armády. A co teď, pohádkáři Hřibe, Koláři, Novotný, pracovníci protinárodní České televize, Českého rozhlasu a dalších médií? A co vy, historici, kteří nestoudné lhaní podporujete? Opět se potvrzuje, že jedním ze 2 hlavních pilířů německé EU a pracovním nástrojem jejich místních lokajů je lež, což dokazují ubohé komedie kolem Kubery, agenta s Ricínem i ničení památníků osvoboditelů. Děkujeme panu Kollerovi za další informace z doby dávno minulé, ale jak je vidět, tak stále živé, z
Skvělé je především to odtajnění ruských archivů, pokud se týká pražské operace. Já si myslím, že postupně budou vycházet najevo další informace. Toto byl pouze začátek, pouhý nástřel. Určitě je tam těch fakt uvedených daleko a daleko více. No a my se ještě podíváme na jeden velice zajímavý článek či nesmírně zajímavou informaci, kterou dnes zveřejnil Sputnik News. Evropa by měla odsoudit rozdělení Československa, myslí si Putin. Ruský prezident Vladimír Putin se domnívá, že kolegové v Evropě by měli odsoudit rozdělení Československa, ke kterému došlo krátce před druhou světovou válkou v důsledku tzv. Mnichovské dohody. Sovětský svaz ve skutečnosti na konci 80. let odsoudil tajnou část paktu Molotov-Ribbentrop. No a proč by dnes naši kolegové nemohli udělat to samé a odsoudit toto rozdělení Československa, řekl Putin ve filmu Andreje Kondrašova Válka za památku, který byl uveden na ruském televizním kanálu Rasia 1. Poznamenal, že v Sovětském svazu moc dobře pamatovali a věděli, jak se vyvíjely roky před druhou světovou válkou. Sovětský svaz vynaložil ohromné úsilí proto, aby vytvořil antihitlerovský pakt. Nikdo ho nepodpořil. Kromě toho v 38. roce se přední západní země, Velká Británie a Francie, setkali v Mnichově s Hitlerem, Mussolinim a podepsali odpovídající dokument, který jsme vždy označovali za Mnichovskou dohodu, a Československo vydali na roztrhání. A ať to je pro někoho příjemné nebo ne, účastnilo se toho i tehdejší Polsko, pokračoval ruský prezident. Podle jeho slov tehdy země přímo uzavřely dohodu s Hitlerem, přičemž osobně a přímo s ním se domlouvali na tom, že Polsko zabere část Československa, Těšínsko a ještě jednu oblast. Podtitulek Mnichovská dohoda. K takzvané Mnichovské dohodě došlo 30. září roku 1938 podpisem lídrů čtyř evropských zemí. To víme, to číst nebudu. Pro tuto dohodu je zažito pojmenování O nás bez nás, kdy se o rozdělení Československa rozhodovalo bez našeho zastoupení. Po podepsání dohody se změnila mapa Československa. Celkově tak přišlo o 30% území, tedy o téměř 42 000 metrů čtverečních rozlohy, a skoro o 5 milionů obyvatel. Vesnice a města v pohraničním pásmu byly přičleněny k Německu. Kromě toho přišlo Československo i o opevnění, které bylo zbudováno v daných oblastech a zůstalo tak bez přirozených hranic, což tvoří pohoří na severu a jihu země. Tato dohoda dopadla rovněž na občany, kteří žili právě v pohraničí. Ti přišli ze dne na den o své domovy a museli se uchýlit často do středních Čech, kde hledali přístřeší a nový domov u příbuzných či v různých provizorních podmínkách. A ještě jednou Vladimír Vladimirovič Putin. Putin označil za blbosti pokusy obvinit Sovětský svaz z rozpoutání druhé světové války. Článek opět najdete na Sputniku a vyšel v dnešním vydání. Ruský prezident Vladimír Putin označil za blbosti pokusy o obvinění Sovětského svazu z přípravy a rozpoutání druhé světové války. Rusko bude nadále usilovat o uchování historické pravdy. Kdo na koho zaútočil 22. června 41. roku? My na Německo zaútočili nebo Německo na nás? Co je to za blbost? Řekl ve filmu Andreje Kondrašova Válka o paměť,
Aha, prvé tam napsali za paměť, ale ono je to jako o paměť, tam to bylo předtím špatně přeložené. Jehož fragment odvysílal televizní kanál Rasia 1. Prezident zdůraznil, že u Ruska není a nemůže být žádný pocit viny. My jsme položili na oltář vítězství 27 milionů životů našich občanů. Mám na mysli Sovětského svazu dohromady. Proto není a nemůže být žádná omluva pro ty, kdo se snaží přepsat historii, řekl ruský prezident. Putin opakovaně vystupoval proti pokusům Západu přeložit vinu za rozpoutání druhé světové války na Sovětský svaz. Rezoluci Evropského parlamentu, kde se tvrdí, že druhá světová válka začala kvůli podpisu paktu o neútočení mezi SSSR a Německem, označil za úplnou blbost a řekl, že autoři tohoto dokumentu vycházeli z aktuální politické konjunktury. Čelit těmto nesmyslům je možné pouze pravdou, zdůraznil prezident a slíbil, že Rusko bude v tomto směru usilovně pracovat. Vážení posluchači, já si myslím, že to bude jedna z věcí, na které si vylámou zuby ti, kteří rozpoutali přepisování historie, tak budou odzbrojeni skutečnými, nefalšovanými a jasně doložitelnými fakty. No a teď se pojďme podívat do Francie. Na serveru gatestoneinstitute.org 5. května vyšel tento článek. Francie. Zahul si trávu, zabij žida, vykašli se na soud, jsi volný. Paříž, 4. dubna 2017. 66-letá židovka Sarah Halimi byla vyhozena z okna nebo balkónu svého bytu ve třetím patře. Její tělo dopadlo na dvůr. Její vrah ji před zavražděním mučil. Sousedi slyšeli křik a zavolali policii. Přijelo 9 policistů, ale když přes dveře bytu slyšeli mužský hlas křičet Aláhu Akbar, tak utekli dolů a čekali na posily. Když se kobyly Traoré nakonec vzdál, tak prohlásil, zabil jsem šejtana, což je arabsky satan. Během mučení své oběti recitoval verše z Koránu a Korán mu v uvozovkách poručil zabít žida. Řekl, že předchozí den strávil v blízké mešitě. Byl umístěn do psychiatrické léčebny, kde při vyšetření psychiatrovi řekl, že kouřil marihuanu. V novinách se o vraždě nepsalo. Jedna francouzská organizace tuto vraždu označila za děsivý antisemitský zločin a zorganizovala tichou demonstraci před domem, kde žila paní Halimi. Až teprve poté vyšlo o události několik článků. Právě se schylovalo k francouzským prezidentským volbám a tradiční média zjevně nechtěla informovat o antisemitské vraždě spáchané muslimem. Soudkyně Anne Ihuleu, které byl případ přidělen, nejdříve odmítla uznat, že tato vražda byla zločinem z nenávisti. Právníkům rodiny Halimi trvalo více než 6 měsíců, než soudkyně 27. února 2018 připustila, že motivem vraždy byl ve skutečnosti antisemitismus. Soudkyně také odmítla uspořádat rekonstrukci činu a souhlasila jen s krátkým výslechem Traorého. Povolala experta v oblasti psychologie Daniela Zaguriho, který řekl, že v čase činu byl vrah díky konzumaci konopí ve stavu akutního delíria, ale plně trestně odpovědný za své činy. Zjevně nespokojená se závěry doktora Zaguriho požádala soudkyně Ihuleu o 2 další odborné posudky. Oba 2 nové posudky na rozdíl od závěru doktora Zaguriho prohlásili Traorého za nespůsobilého čelit soudnímu řízení.
12. července 2019 soudkyně odmítla zprávu doktora Zaguriho a prohlásila, že existují přijatelné důvody pro závěr, že vrah není trestně odpovědný a že útok nebyl antisemitský. Když si právníci rodiny Halimi uvědomili, že Traoré může být brzy propuštěn bez soudu, tak požádali, aby byl případ okamžitě předán odvolacímu soudu. Tento odvolací soud vynesl 19. prosince 2019 tento rozsudek. Kobyly Traoré v uvozovkách zavraždil úmyslně Sarah Halimi a tak spáchal vraždu. Tento soud také uznal antisemitismus jako přitěžující okolnost, ale dodal, že kvůli dočasně sníženým rozlišovacím schopnostem není vrah trestně odpovědný, nemůže být souzen a musí být propuštěn. Prezident Rady židovských institucí ve Francii, Francis Kalifát, poznamenal, že antisemitská vražda se tak může stát jediným typem vraždy, která je omluvitelná drogami, zatímco ve všech ostatních případech jsou drogy přitěžující okolností. Právník rodiny Halimi Francis Schipner prohlásil, že byl vytvořen precedens Sarah Halimi. Kdokoliv, kdo v důsledku užití nezákonných a nebezpečných látek trpí bludy, bude zbaven trestní odpovědnosti za své činy. Další právní zástupce rodiny oběti, Jill William Goldnadel, vyjádřil své v uvozovkách znechucení a řekl, že pokud by obětí nebyla židovka a vrahem by nebyl muslim, tak by byl rozsudek jiný. Poslanec parlamentu Meir Habib označil toto soudní rozhodnutí za ve Francii dosud nevídaný soudní skandál a dodal, že část francouzského soudnictví si zřejmě přeje ospravedlňovat islámské antisemitské vraždy. Řekl také: osvobození antisemitského vraha bez soudu je pro francouzské židy otřesným signálem. Připomněl, že Traoré byl v minulosti 10krát odsouzen za násilné útoky a řekl, že pokud by dělal soudní systém svoji práci správně, tak by Sarah Halimi nebyla zavražděna. Psychiatr Claude Bloch poznamenal, že dle tohoto soudního rozhodnutí si může každý dovolit sezuřivou nenávistí beztrestně vraždit židy. Vynikající historik George Bensoussan deníku Le Figaro řekl: francouzský soudní systém se rozhodl vyhnout soudnímu řízení a tak nikdo nebude mluvit o imigrantech, kteří nejsou dobře integrováni a někdy se dokonce reislamizují. Soudní proces by ukázal morální rozpad národa, neospravedlnitelné zdráhání policie zasáhnout během mučení této ženy, které trvalo skoro hodinu, a upozornil by na mlčení médií ve dnech, které následovaly. To všechno způsobilo, že Židé se opět cítí opuštěni a z antisemitismu to činí výhradně problém Židů. Židé tvoří žádná 0,7% francouzské populace a jsou terčem poloviny rasistických útoků ve Francii. Rozhodnutí učiněná justicí zanechávají dojem, že vysoce postavené osoby jsou připraveny obětovat nejslabší jedince, aby zachránili zdání sociálního smíru. Taková kapitulace systému Židům jasně ukazuje, že nejlepší je ze země odejít. Také to ukazuje konspirátorům, kteří ve dne v noci fantazírují o v uvozovkách židovské moci, vyprázdněnost tohoto pojmu v zemi, kde 62% spoluobčanů 62% spoluobčanů je lhostejné, jestli Židé z jejich země odejdou. 5. ledna 2020 v
Francouzské židovské organizace zorganizovaly protest a dožadovaly se zrušení tohoto soudního rozhodnutí. Všechny francouzské politické strany zůstaly zticha. Žádná z nich se k protestu nepřipojila. Na demonstraci přišli pouze Židé. Bratr Sarah a Halimi, William Attal, protestujícím na náměstí Republiky v Paříži podrobně popsal, jak Sarah a Halimi trpěla. Detaily pitevní zprávy jsou děsivé. Všechny kosti v obličeji měla zlomené. Dolní čelist, horní čelist, čelní kost, nosní kůstky a lícní kost. Některé z nich byly rozbity tvrdým předmětem, pravděpodobně kladivem. Na jejím těle bylo 22 bodných ran. Odsoudil nečinnost policie, zbabělost justice a mlčení médií. Zveřejnil fakta, která až dosud nebyla známa. Jeden z policistů zůstal nahoře před dveřmi a nesešel s ostatními policisty dolů. Ačkoliv byl ozbrojen, zůstal za dveřmi. Nic neudělal, jenom poslouchal vrahovi výkřiky a oběť křičící bolestí. Soud tohoto policistu odmítl vyslechnout, ačkoliv Traoré psychiatrům řekl, že při mučení Sarah Halimi telefonoval známým, soud odmítl nechat prozkoumat jeho telefon. Mešita navštěvovaná vrahem byla navštěvovaná také mnoha muslimy, kteří odjeli bojovat do Sýrie. To, co William Attal řekl, zveřejnili pouze židovské noviny a časopisy. Vrchní francouzský rabín Haim Korzia požádal v otevřeném dopisu ministryni spravedlnosti Nicole Belloubet, aby zasáhla a nezbavila občany jednoho z nejcennějších práv v demokracii, práva na odvolání, aby byl objasněn akt násilí a nenávisti. Řekl, že v uvozovkách soudní rozhodnutí obvykle nekomentuje, ale tento případ označil za vážné narušení důvěry. A dodal, máme si z toho vyvodit, že jakékoliv zdrogované individuum má právo vraždit Židy? Je nepravděpodobné, že mu Nicole Belloubet vůbec někdy odpoví. Soudci a právníci okamžitě prohlásili, že byli otevřeným dopisem Haima Korzii pobouřeni a řekli, že podkopává nezávislost soudnictví. Philip Bilge, známý soudce ve výslužbě Haima Korziu, obvinil z podněcování k nedodržování základních pravidel, kterými se řídí naše soudnictví. V článku publikovaném v izraelském deníku Haaretz Shirley Sitbon napsala, aby se pachatelé antisemitských útoků ve Francii vyhnuli spravedlnosti, tak tvrdí, že jsou psychicky nemocní. Když přijde na zločiny z nenávisti, tak má ochrana duševně nemocných ve Francii přednost a zdá se, že to funguje. Shrnula také předchozí kauzy. Série nešťastných událostí začala vraždou Sebastiana Selama v roce 2003. Přestože Selamu vrah Adel Amastajbu policii řekl, jsem tak šťastný, že ten špinavý Žid je mrtev, byl prohlášen kvůli duševním problémům za nesvéprávného. V roce 2006 byl unesen 23-letý francouzský Žid Ilan Halimi. Vzdálený příbuzný Sarah Halimi 24 dní byl mučen a pak byl zavražděn muslimským antisemitou Yusufusem Fofanem a bandou barbarů, kterou Fofan vedl. Utrpení Ilana Halimiho a příčina smrti umučením vzbudili ve Francii velký šok. Jeho matka Ruth Halimi v televizi řekla, přála bych si, aby se smrt mého syna stala varovným signálem. Varovný signál však, jak se zdá, nebyl vyslyšen. Podobné případy následovaly. Méně než rok po smrti Sarah Halimi byla 23. března 2018 zavražděna v Paříži další židovka Mireille Knoll.
Hlavní podezřelý Jasen Milhub byl obviněn svým komplicem Alexem Karimbakusem z toho, že Mirej Knoll pobodal nožem za to, že Židé mají prachy, a křičel přitom Aláhu Akbar. Mihudův právník řekl, že jeho klient nebyl během vykonání zločinu v normálním stavu mysli, ale připustil, že to byla antisemitská vražda. Již ale nevysvětlil fakt, že Mihud byl tak příčetný, že šel po vraždě Mirej Knoll do bytu své matky a požádal ji, aby umyla nůž, který použil k vraždě. Mihudova matka je nyní obviněna ze spoluúčasti na této vraždě. Muslimský antisemitismus byl ve Francii dlouho ignorován. Jediná kniha věnovaná tomuto tématu, Přehled muslimského antisemitismu od jeho počátku do dnešních dní od Filipa Simonota, vlastně ospravedlňovala muslimský antisemitismus tvrzením, že Židé žijící v muslimském světě podporovali evropské kolonizátory a že Židé podporují Izrael, nový koloniální podnik založený na loupeži muslimských území. Ani ne měsíc po vraždě Mirej Knoll byl v deníku Le Parisien 21. dubna 2018 publikován manifest proti novému antisemitismu novináře Philippe Balla, podepsaný 250 politiky, spisovateli a umělci. Napsání manifestu bylo pravděpodobně motivováno touhou obhajovat islám a přitom zastírat, že současnými oběťmi muslimského antisemitismu jsou Židé. Ball napsal: muslimský antisemitismus je pro islám 21. století největší hrozbou. O pár dní později vyšel ve večerníku Le Monde článek podepsaný 30 imámy, ve kterém se tvrdí, že není vinen islám a že problémy vycházejí ze škodlivé nevzdělanosti. Článek dodává, že existuje řešení: číst Korán. Od té doby se nic nezměnilo. V nedávno vydané knize Francie bez židů sociolog Denis Trom analyzoval vzrůstající pocit ohrožení židů ve Francii, úmyslnou slepotu vlád a soudů a každým rokem se zvyšující počet židů odcházejících z Francie. Každý žid, bez ohledu na to, jak vnímá sám sebe či jaký má vztah k sionismu, má před sebou jedinou perspektivu, že bude muset jednoho dne odejít. Emigrace židů ze země odráží nejen rostoucí a velmi reálný pocit ztráty bezpečnosti, ale také pocit osamělosti a opuštěnosti tváří v tvář vzrůstajícím problémům. Céline Pina v článku v deníku Le Figaro nedávno napsala: když někdo vraždí ve jménu Aláha, tak je nesmysl omlouvat ho jeho nepříčetností. Tyto krvavé události jsou důsledkem nasazení islamistů do naší země a jejich propagandy šířené prostřednictvím jejich mešit, knih, satelitů a proslovů. Islamisté tak ukazují svoji sílu. Situace se vymkla kontrole. A zde článek doktora Guy Milliera, který je profesorem Pařížské univerzity a autorem 27 knih o Francii a o Evropě, končí. No a já bych k tomu v uvozovkách pouze dodala, že ve Francii a jinde nejsou ohroženi dozajista pouze Židé, ale i ostatní takzvaně domorodí obyvatelé. O jejichž ohrožení se ovšem píše či hovoří ještě méně než o ohrožení Židů. A nyní hlavní zprávy .sk, kde se dnes objevil článek tohoto znění, nebo tedy s tímto nadpisem. Viktor Orbán zase vytáhl historickou mapu Uherska. Chorvati a Rumuni už zareagovali. Slovensko dosud tvrdě spí.
Tento týden se maďarský předseda vlády Viktor Orbán zase v uvozovkách vyznamenal. Na Facebooku uveřejnil zprávu pro studenty, kteří se účastní závěrečných zkoušek. K povzbudivým slovům mnoho štěstí, good luck, přidal obrázek s globem označující hranice území historického Uherska. Každý, kdo zná historii, ví, že tyto v uvozovkách hranice, respektive tato mapa, kterou Orbán rád a často při všech možných příležitostech ukazuje, zahrnuje všechny oblasti, které Maďarsko v uvozovkách ztratilo na základě Trianonské smlouvy z roku 1920 po pádu rakousko-uherské monarchie. Kromě velkých částí moderního Srbska, Rumunska a severní poloviny Chorvatska zahrnuje tato mapa prakticky celé území Slovenska. Není to poprvé, co Orbán zveřejnil na sociálních médiích fotografii mapy v uvozovkách historického Maďarska, ale v poslední době se to stává čím dál tím častěji. Na situaci zareagoval ve čtvrtek chorvatský prezident Zoran Milanovic celkem vtipně. Milanovic na Facebooku vyzval absolventy chorvatských škol, aby nezveřejňovali žádné staré mapy, díky kterým by Chorvatsko vypadalo ještě větší, než je teď. V našich skříních a archivech je mnoho historických map a atlasů, které ukazují naši vlast mnohem větší, než je tomu dnes. Není to dnes ani dosažitelné a co je důležitější, donekonečna to dráždí naše sousedy, radil Milanovic studentům. Rumunský premiér Ludovič Orbán sarkasticky zareagoval na příspěvek svého maďarského kolegy už pozdě ve středu rumunským příslovím. Vrabci sní jen o těstíčku, které je obdobné jako slovenské přísloví, svině sní jen o kukuřici. Čímž naznačil, že jeho jmenovec se jako obyčejně nezapřel, když sdílel mapu, která vrátila rumunské Sedmihradsko zpátky na území Maďarska. Naši politici zatím mlčí, článek napsala Andrea Lopatková. A zase se zde ukazuje to, o čem jsem párkrát hovořila, že mám z něčeho podobného obavy, a sice, že zřejmě v rámci chystaného mezimoří, či jaký to bude útvar Maďarsko a Vídeň, čili Rakousko, si budou brousit zuby na to, aby poroučili ostatním zemím, které by byly eventuálně účastné nebo součástí tohoto konglomerátu. Další nepříjemná zpráva je z předvčerejšího Sputniku. Americký ministr Pompeo a premiér Babiš se dohodli o spolupráci na bezpečnosti sítí 5G. Na dálku podepsali deklaraci. Český premiér Andrej Babiš a ministr zahraničí USA Mike Pompeo dnes, tedy 6. května, telefonicky hovořili o bezpečnostním vybudování sítě 5G. Informoval o tom úřad vlády České republiky. Politici podepsali na dálku dokument nazvaný Společná deklarace v oblasti bezpečnosti sítí 5G. Pompeo ve středu v 19 hodin hovořil telefonicky s premiérem Andrejem Babišem. Telefonické jednání se stalo náhradou za konferenci k rozvoji sítí 5G, která se v úterý a dnes měla uskutečnit v Pražském národním muzeu a na níž měl být Pompeo hlavním řečníkem, ale kvůli nákaze COVID-19 musela být odložena. Oba státníci spolu ve středu hovořili o budoucnosti sítí 5G, podepsali i deklaraci, potvrdil webu Lidovky Vladimír Vořechovský, ředitel odboru komunikace úřadu vlády.
Podle vyjádření obou státníků umožní budoucí sítě páté generace nejen dosud nevídaný rozvoj nových služeb a technologií, ale také budou jejich prostřednictvím poskytovány služby nezbytné pro chod státu a často i pro ochranu života a zdraví jeho obyvatel. Dnes na dálku podepsaný dokument nese název Společná deklarace v oblasti bezpečnosti sítí 5G. Cílem deklarace je společnými silami vybudovat sítě páté generace, které budou chráněné před neautorizovaným přístupem i případným napadením a které zajistí občanům soukromí, no na to se těším, přátelé, to bude soukromíčko, a ochranu jejich základních práv, napsal úřad vlády. Proces výběru důvěryhodných dodavatelů technologií podle signatářů přispěje k národní bezpečnosti a bude příležitostí pro další vývoj a inovace v soukromém sektoru. Obě země teď podpořily další diskuze o bezpečnosti sítí 5G v Severoatlantické alianci. Podtitulek Síť 5G v Česku. Podle informací České televize se v Česku tento rok objeví první pilotní projekt zabezpečující pokrytí celého města sítí 5G. Projekt zaštiťuje Ministerstvo průmyslu a obchodu. Do roku 2030 hodlá rezort zajistit pokrytí 99% celého území ČR. V sítích 5G budou informace přenášeny až 100x rychleji než ve 4G. Navíc se sníží překážky ve spojení, zvýší se propustnost a počet současných připojení k síti. Mezi firmami, které by pro ně mohly dodat hardware i software, jsou také čínské společnosti Huawei a ZTE. Jejich technologie v prosinci 2018 označil za bezpečnostní riziko Národní úřad pro kybernetickou a informační bezpečnost NÚKIB. Senát koncem dubna požádal vládu, aby svoji pozici k otázce zapojení Huawei a ZTE do zavádění sítí 5G v tuzemsku vyjasnila. Počátkem roku došlo také k výměně na postu ředitele NÚKIB. Od dubna je jeho ředitelem bývalý armádní generál Karel Řehka. Telefonický rozhovor byl proto příležitostí představit Řehku partnerům za Atlantikem. Krátce po svém nástupu ředitel Řehka musel čelit hackerským útokům na české nemocnice a další instituce a právě před nimi varoval i americký ministr zahraničí Pompeo. Zmínil konkrétně i Česko. Vyzýváme toho, kdo je za to zodpovědný, aby se zdržel škodlivých kybernetických aktivit zaměřených proti českému zdravotnickému systému. Jak vidím, tak pan Pompeo vyzývá sám sebe, nebo tedy své soukmenovce z Deep State. On o nás vůbec poslední dobou velmi pečuje. Mám dojem, že vyjádřil i podporu panu Kolářovi a panu Hřibovi, jestli se nemýlím, myslím, že to byl Mike Pompeo. O, to se máme, vážení a milí přátelé, v předvečer oslav konce druhé světové války v Evropě, to je opravdu, to jsou paradoxy, to píše život a bohužel to píší i lidé, kteří nejsou ochotni zjišťovat si informace, používat vlastní hlavu a tak dále. Ještě jedna důležitá informace. Putin telefonicky hovořil s Trumpem. Jednalo se o zbraních. Tuto informaci jsme se dozvěděli včera večer, opět prostřednictvím Sputniku. Americký prezident Donald Trump a ruský prezident Vladimír Putin spolu hovořili po telefonu, informoval mluvčí Bílého domu.
tématem byl i boj s koronavirem. Podle jeho slov lídři obou zemí projednali pokrok v boji s koronavirem. Tiskový mluvčí kromě toho prohlásil, že Trump znovu potvrdil, že Spojené státy jsou nakloněny efektivní kontrole zbraní, do které patří nejen Rusko, ale i Čína, a také jsou připraveny k jednání, aby bylo možné se vyhnout budoucím závodům ve zbrojení. V Kremlu zase prohlásili, že Putin a Trump si vyměnili gratulace k 75. výročí vítězství nad nacistickým Německem. Byla akcentována historická významnost spojeneckých vztahů, které spojily naše národy v letech druhé světové války a umožnily tak porazit společného nepřítele. Bylo zdůrazněno, že v duchu těchto tradic mohou Rusko a USA dosáhnout řešení ve věci ostrých problémů současné doby, a to včetně dosažení strategické stability, boje s terorismem, řešení regionálních konfliktů a čelení epidemiím, dodali v Kremlu. Prezidenti také věnovali pozornost pozitivům plynoucím ze spolupráce při boji s koronavirem. Při hovoru o situaci okolo ropy oba prezidenti poukázali na včasnost uzavření dohody OPEC+, která již vedla ke stabilizaci situace na trhu. Situace na trhu, dodali v Kremlu. Podtitulek: dodávky ventilátorů do Ruska. Ruský prezident Vladimír Putin přijal také Trumpovu nabídku ohledně dodávek přístrojů umělé plicní ventilace do Ruska z USA pro pacienty nakažené koronavirem. Ano, pomáháme mnoha zemím. Rusko je zasaženo COVID-19 stejně jako i jiné země, řekl americký prezident na otázku, zda opravdu tyto přístroje Washington do Moskvy pošle. Tak a lahůdka na závěr. Česko-ruské vztahy podle Petříčka, mám na mysli na závěr článku. Český ministr zahraničních věcí Tomáš Petříček poskytl rozhovor ruskému portálu RBK. Jedním z témat byl i památník Ivana Koněva. Je očividné, že současná situace se negativně odrazila na našich vzájemných vztazích, které i bez toho neprožívaly nejlepší časy. Současně s tím jsem ale přesvědčen, že historické otázky, které se týkají první a druhé světové války, nesmí vkládat klín mezi naše země, prohlásil v rozhovoru pro RBK Petříček a dodal, že v řadách sovětské armády se během druhé světové války nacházelo více než 20 Čechoslováků, asi má na mysli 20 tisíc. Snad i když začínali armádní sbor, pozdější původně prapor Ludvíka Svobody začínal asi s 900 muži. Česká strana je údajně připravena jednat s Ruskem o případném převozu památníku Ivana Koněva do Ruska. O to dříve projevili zájem ruské občanské spolky. V každém případě přemístění sochy do Ruska musí být naším rozhodnutím, dodal ministr. To je opravdu ministr jak víno. A na závěr jedna pěkná zpráva ze včerejšího Sputniku. Nádherný příklad solidarity. Ruští vojáci ukončují humanitární misi v Itálii. Slavnostní dokončení humanitární mise z Ruska s láskou se konalo ve čtvrtek v italském Bergamu za přítomnosti ruských diplomatů a zástupců orgánů města a regionu Lombardie. Dříve ruský ministr obrany Sergej Šojgu řekl, že jednotky radiační, chemické a biologické ochrany začnou od čtvrtka opouštět Itálii. Připomněl, že během působení v Itálii přijala polní nemocnice v Bergamu 112 osob na léčení, z nichž 76 se zotavilo a bylo propuštěno. Tato nezištná pomoc plně odpovídá duchu hlubokých historických rusko-italských vztahů, založených na vzájemné úctě a soucitu.
kulturní a duchovní blízkosti národů obou zemí, ochota podporovat se navzájem v těžkých časech bez jakýchkoliv podmínek je charakteristickým rysem vztahů mezi Moskvou a Římem, řekl velvyslanec Ruské federace v Itálii Sergej Razov. Prezident regionu Lombardie Attilio Fontana v prohlášení uvedl, že ruští specialisté dorazili do Itálie v jeden z nejtěžších okamžiků a poskytli konkrétní pomoc svým italským kolegům. Dostali jsme od vás hodnoty přátelství a solidarity, abychom se v těžkých časech necítili sami. Myslím, že to byla těžká výzva a my vám děkujeme. To je ukazatel toho, že v našem světě existuje solidarita, přátelství a pomoc, řekl šéf regionu. Na italské straně se obrátil se slovy poděkování ruským lékařům akcesor Lombardie pro otázky civilní obrany Pietro Foroni. Dnes jsme uspořádali ceremonii pro ruské vojenské lékaře v blízkosti polní nemocnice. Myslím, že v této situaci jsme obdrželi nádherný příklad mezinárodní spolupráce a solidarity. Ruští zdravotníci, italská armáda, dobrovolníci z veřejné služby a zástupci Asociace alpských střelců. Myslím, že se objevilo něco jedinečného, řekl zástupce regionální vlády. Tak vážení a milí přátelé, to je pro dnešek všechno. Já vám nyní již děkuji za pozornost a ještě jednou chci poděkovat našim osvoboditelům za to, že dnes máme svůj stát, byť je to v tuto chvíli kolonie, ale prozatím stále ještě máme, a za to, že jsme se mohli narodit. Což se mnohým z nás mohlo snadno vyhnout, pokud by byl zvítězil fašismus nebo Německo, němečtí nacisté, pokud by byli bývali zvítězili, tak mnozí čeští občané by byli bývali vůbec světlo světa nespatřili. Jenom část z nich si to dnes uvědomuje a to je velmi smutné. Tak pracujme všichni, každý tam, kde stojíme, diskutujme s lidmi, rozšiřujme informace a věřme tomu, že pokud nepolevíme, tak určitě zvítězíme. Pravda zvítězí, jak se říká. Ono tedy posledních 30 let pravda moc nevítězila, spíš naopak, ale to je jen dočasné. Já si myslím, že my všichni máme šanci se dožít velmi pěkných zítřků, i když to bude asi chvíli trvat. Já vám ještě jednou děkuji za pozornost, přeji vám krásný večer, mějte se moc hezky a naslyšenou se s vámi těším opět v pondělí. Tady Praha, Praha zavrý, Krásná armia, slušejte našu předáši. Germánské vojska v velkém količství tankových samolotov нападают на Прагу. Посылаем пламенный призыв доблестной Красной Армии. Нам нужна ваша помощь. Нам нужна поддержка вашей воздушной авиации против германских войск, подвигающихся по направлению к Праге. Прага не сдается оружию. Прага не сдастся. V této chvíli osvobodila Prahu Rudá armáda. Na velkém prostranství Klárova, na náměstí, jsou snad už poslední přemožené německé tanky. Slavná Rudá armáda velmi rychle a velmi účinně je vyřídila. Před námi postupují tanky Rudé armády.
mají šedivou barvu a je na ní sovětská hvězda. Tak přišli na zavolání naši bratři, naši rudoarmějci.